Nervá, však to je to, to je to. Sice sa skloznili, ty to posunuli, to sa trošku. Pekná, pekná, je. Je to! Je to možné? Dobrý. Však tam je tá dvojka. Dvojka tam byla. Nedá, nedá. Je! Pička, není. Musil. Jo. Patrik, nesmí. Hudí tu tam. Čas, no. Tak to už je hodně dávno. To už je dávno. No. Sebe! Pekná, čistý banán, čistý banán. Pekná je, pekná je. Je to možné. Dobrá, dobrá, dobrá. Do lopty musí ty. Nevadí. Dobrá, nevadí. Máš tam Davida. Poď ešte! 20 do 16. Go! No! Je! Tam. Adam, necho tam. Pekne, dobrá. Dobrá, nevadí. Doma, však ale ruku musí. Ježiš! On išiel von to. Dobrá.